co? Jo, dobrý, tady to je, tak. Já nevím, jestli tohle chci dělat. Já fakt nevím, tyjo. No. No. Mám to udělat. Proč to dělám? A few moments later. Oh. A few moments later. Pokus number two. Jo. Proč? Proč jsem to udělal? No. OK, jdem na to. Oh. Oh, kam, tyjo, nice. Čau, kámo. Tak tohle je asi náš matikář. Oh. Run, tyjo. Okay. Vidíte to? Wow, wow, wow. Kolik to je? 2 plus 3 rovná se 7. 7 plus 6 rovná se 12. 5 plus 4 rovná se C. Cože? Co se děje? Pět. Pětset padesát. Ježiš, já asi nemám můj. Hej. Tak. A dělej. Co? On jde po nás. On jde po nás, mám tušení. Co to bylo? Víte, jak jsem se lekl? Ne! Kámo, nech. Co to je za hru? Tak teďka nám to jde. Tak a teď zkusíme všechny příklady udělat dobře. Tak pět. A ne, on se mračí. Teď po nás půjde. Ježíš, to strašně zve, tyjo. Tady je ten svip.
Co to je za hudbu? Já tu... Co to je? To je nějaká ponožka! Co to je za divný zvuky? Tahle hra je tak totálně divná. A 10. 0. Nevím. Co to je? Ježiš, to je hrozná hra. Tak pojď ještě jednou. Jdem to udělat takhle. Budem zkoušet všechno jen odentrovávat, jo? Schválně, kolik těch notebooků pozbíráme. Jdem ještě jednou za naším kámošem. Ne, tebe fakt ne! Jdem... Teďka to dáme správně, ať můžeme jít za Swipem, jo? 8... Minus 4. 15. Ježíš, ale on je tak divnej. Tak. Minus 1. 6. Nevím. Ne, ale půjdem. Sweep, sweep, sweep! Oh. VD no squeef when your doors. No, no, nejde. Sweep, sweep, sweep! Ne? Sweep, sweep, sweep! On mě má. Kamu? Ježíš, to je lepší šerná hra. O, Baldy tady. Vidíte to? Krásný Baldy. To je nějaká vachyčka, tyjo. Je, už můžem, super. Tak mě sežer. No, tyjo, já nevím. Já už, mě už to fakt leze na nervy. Každopádně tohle bude ode mě pro dnešek oficiálně všechno. Díky moc, že jste se dívali a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau!